Běž někam, idiote! Nedělej to. Briane, jsme nejlepší kámoši, nemůžeš se odstěhovat. Dělal si to s mou holkou. Jednou. Celý týden. Cože? Ale chci ti to vynahradit. Můžu vojet tvoji holku? Jo, ale rozešla se se mnou, když zjistila, že jsem ujel tvoji holku, takže to nepůjde. Ale Briane, mám pro tebe nejlepší dárek k narozeninám. Bude se ti líbit. Je to vážně nutný. Ho. Věř mi. Je lepší, když... Raz, dva, tři, překvápko! Tak co říkáš? Všechno nejlepší? Unes si trpaslíka. Ne, chytil jsem ti leprikóna. Leprikoni ale neexistujou. Tak sleduj. Hej, kamarádičku, řekni kámošovi, že nám dáš velký hrnec zlata. Uříznu ti koule a dám ti je sežrat! Můj bože. Dělá si srandu. Musí nám dát zlato, taková je domluva. Ne? Poslední věc, kterou uvidíš, bude můj pták, kterým tě zabiju! Zeptám se tě znovu. Dáš nám to podělaný zlato! Chceš mít rozsvíceno nebo zhasnuto, až tě budu šukat nůžkama? Píte, přestaň! Uklidni se, co to děláš? Píte, ty to zabiješ! Hele, klídek, jo? Postarám se o to. Neboj se. Hele, pane leprikone. Moc se za to omlouvám. Je to nedorozumění, takže vás rozvážu a nechám vás jít. Co vy na to? Tak jo, ale nejdřív mi vykuc mýho ptáka, ty zásranej bastarde! Zdechni! Zdechni, ty kouzelnej hejzle! Přestaň, no tak! Přemýšlej, když bude mrtvej, neřekne nám, kde je to zlato. Zasraný obři! Pojebaný přerostlíci! Až s tím skončíte, vlezu do díry vaší matky a založím jí tam pořádnej táborák! Hej, ne! Sklapni! Nemůžeš nic udělat, protože seš přivázaný k té židli a nikdo neví, kde seš. Vůbec nikdo. Na to bych nesázel. Kdo to volá? No, halo? Tak takhle zní mrtvej chlap. Další leprikon. Sakra! Jestli to je můj brácha, tak se připravte, že vám natrhne prdel požárním hydrantem! Co to meleš? Umlď ho. Tvoje koule! Poslouchej, trpaslíku. Chytili jsme leprikona a chcem za něj zlato, jinak ho zabijem. A co kdybych ti uříznul koule, čahoune? Oni jsou těma koulema posedlí. Myslím to vážně. Dej nám to zlato, nebo toho zelenýho mužíčka zakopeme pod 4 lístky. To bylo dobrý, znělo to drsně. Tak jo. Co říkal? Řek tak jo. To snad ne. Je tu nějak rychle. Paráda! Zlaťáky! Všechno nejlepší. Zatraceně. Máme zlato i toho malého sráče. Slyšel jsi to? Vypadá to, že tě opustilo štěstí. Kdo je teď nad věcí, šmejde? Říkal jsi něco? Přes ten obrovský hrnec zlata nic neslyším. Zdravíčko, dámy! Střelej mě do oka! A mě do bradavek! Jsem napůl slepej! Ochutnej kalskou ocel! To je ono, brácho, oddělej ho! Tak to dopadá, když nám vezmete zlato! Hodni ho svým leprikonským nožem, uřízni mu koule! Chvíli uvidíš dům. Jo, Cože? uřízni mu koule! Pomoc, pijte, pomoc! Rozdrtím ti koule! Utrhnu ti koule a Zastřel potratku to do podělaný leprikona! Ty blbče, tohodle ne, toho druhýho! Řekni, že to máš rád do zadku!
Co teď? Jsou celkem skladný. Jo, vypadali větší. Ty, Peter, chci ti poděkovat. Díky. Jo, toho zlata je hodně. Nejde jenom o zlato. Není lehký chytit leprikona. Tohle udělá jen opravdovej kámoš. Jo. Hele, neměl jsem spát s tvojí holkou. To je jedno. Koupíme si jiný holky. Jo, málem jsem zapomněl na tvůj druhý dárek. Fakt? Kdo je to? To je víla. Pohádková víla. A co mám s tou vílou dělat? Kouřím ptáky za zlaťáky.